Galerie Františka Drtikula v našem městě byla zahájena ve čtvrtek 26. ledna výstava s názvem Výtvarníci Příbramska. Atmosféru vernisáže uvolnila hudební skupina Cirkus Hulata, která hrála staropražské a lidové písně. Vystavuje zde téměř 30 autorů. Výstava je pokračováním loňské expozice, která představila výtvarníky, kteří žijí v Příbrami a v jejím nejbližším okolí. A zjistili jsme, že na Dobřížsku, Březnicku, Rožmitálsku, všude pracuje spousta nesmírně šikovných lidí, kteří by si taky zasloužili představit své práce v naší galerii, takže toto je druhý díl výstavy z loňského roku a představujeme tedy výtvarníky z okolí Příbrami, z širšího okolí Příbrami, téměř původní okres. Já si myslím, že mezi 120 exponáty každý najde to svoje, protože jsou tu obrazy, plastiky, objekty, kresby, grafiky, koláže, skleněné objekty, takže pro každého něco. Souborné výstavy regionálních výtvarníků se konají vždy po 5 letech, ale tato je rozdělena vlastně na 2 díly, takže celkem jsme zmapovali v průběhu roku 65 výtvarníků nebo jejich práci představili jsme. Tak to je docela unikátní, si myslím. Dokdy výstava potrvá? Výstava potrvá do 3.3. To je dobře zapamatovatelné datum. Otevřeno je denně kromě pondělí od 9 do 17 hodin. Výstavu navštívil i místostarosta města Příbrami doktor Ivan Šedivý. Tak nechci chválit jednotlivá díla, některá hanit to asi nemá smysl, protože jsou to různorodá díla a těžko se to hodnotí. A taky tady na to není prostředí, je tady moc lidí. Ale já ocením jednu věc, že každý, kdo něco dělá, že najde tu odvahu a přijde to dát na posouzení té veřejnosti a to je strašně krásné. A strašně si cením té věci, že to už děláme pravidelně tyto výstavy, jednou pro Příbramáky, jednou pro to okolí Příbramy, jako jsou Dobří, Sedlčany, Rožmitál, a to si myslím, že je velmi dobré. Jednak to přitahuje mnoho lidí do naší galerie a jednak máme možnost se seznámit s těmi lidmi, kteří s námi žijí.